Jo, dobře staví no skin. Tohle to je fake no skin. On byl tady na podlaze, a já byl na těchhle schodech, který byly nad ním. A spadnul jsem do vody dřív jak on. Já nevím kam chci, asi zdáme znova solty. Jaká zóna, však si spadl, ne? Ale ta zóna rozbila všechny ty stavby. On... To nerozbil on, to rozbila ta zóna. Ona vlastně když dojede, tak dá damage i strukturám. Nazdar Ninjo, jak se dneska máme? Celkem pohodička. To jsem měl vyžrát. Blbý jákáčko. Máme dobrý loot. Tyjo, tady je skar za dřevo zlatej. Ne, za kameny. To nevadí, to najdem. To chceme. Za tím barákem ještě. Ty kráso, tak ušetříme 375 kamena. Skvěle. A jdeme pro tady toho frajera, který byl za tím barákem. Docela mě vystrašil. Měl využít šance, dokud jsem byl, dokud mi byl v zádech. To bych si možná ještě ponechal, protože si myslím, že velký shield možná tady ještě najdem. I když tamhle jsou mini shieldy, vypijem to a stakneme tady ty mini shield. Ty jsi nepokazil nic, toho on je lucky, jo, však to bylo štěstí tu minulou hru pro něj. Ty krásu. To je tak hnusný pocit, když slyším tady to přebití. Ještě, že se netrefil. Nazdar, kámo. Ukáž, pojďte ke mně, broky, hezky. Proč jsi po mně nestřelil první huntingkou, tyjo? Proč rovnou M-kou? Aha, co pak to tamhle vidím? Nějakou přitahovačku. Plnou, protože to tady je zadělaný. Nazdar. To se mi líbí, to si nechám líbit. Máme k tomu ještě tu dual brokovnici, takže... Využití bude krásné. Nemáme ale žádný bouncer. Škoda. Ten skar je pěkný. Jenom, i kdyby střílel špatně, tak vizuálně je hodně hezký. Tak, co pak nám hodí tato bednička? Nic moc.
doufám, že to bude. Bude. Okay. Oh. Mhm, no tak ty seš dobrá legenda. Jo. Pět killů máme, to je celkem blbý, tyjo, na to, že jsme padali do solty, kde jsou nový úkoly. Jo, on je tady. Jo. O. Jo, dobrý, dobrý, tak já mu dám za 33. Já mu dám za 33 a on mě dá za 75 nebo kolik. No jasný, a ještě tady někdo přijde. Dobrý, tady tu brokáru už nebudeme hrát. Tady ta brokáda je trash. Ona je dobrá jenom když jí hrajou proti nám. Ok. Alespoň se to sem slejzá, teď jsem znova někoho slyšel. Pěkný přetlak, jenom pěkný. Aspoň jsem si tady nahrál nějaký ty killy. Nestřílejte se, já chci víc killů. OK. Ty krása, já se zabiju! Na ten fall damage. Zbývají proti nám ještě tři hráči. Doufám, že nejsou nad náma, ty jo. Ne. Támhle je. Já nemám trapu, škoda, já bych ho... Poslední hráč proti nám. Oh, nice, modrý modrá MP5. Dobrý loot, tyjo, tady. Nestěžuju si. Good game, jako já jsem celkem spokojený. Not bad, GG.